Ačkoliv dnes, když se řeknou Kodetovi, máme v paměti herce Jiřího Kodeta jako cholerika z filmu Pelíšky a spojujeme s ním jeho dceru Barboru Kodetovou. Jejich herecký rod má ale více než 150letou historii a je široce rozvětvený. Pokud bychom se chtěli dopátrat počátku tohoto hereckého klanu, museli bychom se vrátit do roku 1847, kdy se v pražské Malé Karlově ulici narodil herec Wendelin Budil. Už během svých studentských let se u něj projevila láska k divadlu a své herecké umění předváděl na ochotnických jevištích po celé Praze. V roce 1866 zkusil své štěstí v Plzni u tamního ředitele Pavla Švandy ze Semčic. Bohužel neuspěl. A tak potom navštěvoval hodiny herectví u Františka Ferdinanda Šamberka. První angažmá získal o rok později, ale vydržel v něm pouze jeden rok. A následně vystřídal několik scén, než jako herec, režisér a ředitel zakotvil v letech 1888 až 1900 ve vlastní, velmi úspěšné divadelní společnosti Wendelina Budila. K tomu byl v letech 1892 až 1893 také ředitelem Národního divadla v Brně, kde byl angažován s celým souborem doplněným o brněnské herce. Úspěch Wendelina Budila na sebe nenechal dlouho čekat. V 90. letech 19. století patřila jeho společnost mezi ty nejlepší. Prý byla dokonce druhou nejlepší divadelní společností po Národním divadle v Praze. Po roce 1900 se Budilův osud opět odehrával v Plzni, kde od roku 1902 do roku 1912 řídil nové městské divadlo v Plzni. Jeho nejproslulejší rolí byl Shakespeareův Král Lear. Nastudoval ho několikrát, a to v letech 1878, 1885 a 1904. Blízkl se také v roli Richarda III. Anebo v Rostandově Siránovi z Beržeraku. Když po pracovním úrazu musel být penzionován, poskytovalo mu družstvo městského divadla v Plzni roční subvenci, aby se mohl věnovat práci na dějinách českého plzeňského divadla. V Plzni i na některých pražských scénách později ještě hostoval ve svých nejvýznamnějších rolích. To uvádí archiv Národního divadla. Wendelin Budil stvárnil za svůj život téměř 1300 rolí a zemřel ve věku 80 let v březnu roku 1928 a v rámci oslav nedožitých stých narozenin byl v roce 1947 jmenován čestným členem Národního divadla v Praze in memoriam. Jeho podobizna v roli krále Líra visí v Shakespeareově domě ve Stratfordu jako pocta Anglie tomuto českému herci. A dokonce jsou po Wendelinu Budilovi pojmenovány ulice v Praze a v Plzni, kde léta pracoval. Wendelin Budil byl nejen výjimečným hercem, ale také zakladatelem hereckého rodu s dlouhatánskou historií. S manželkou Crescenzí Královou měli tři děti. Rudolfa, Kamila a Annu. Nejstarší syn Rudolf byl bankovním úředníkem, ale divadlu se věnoval jako ochotník. O mladšího syna Kamila Budilovi přišli, když mu byl jeden rok. A dcera Anna se vydala plně v otcových šlépějích, stala se herečkou a za muže si vzala herce Jiřího Štajmara. A tak se začala psát historie rodu s novým příjmením Štajmarovi. Aně s Jiřím se narodili dvě děti, Jiřina a Miloš. Oba dva ctili rodinnou tradici a stali se herci. Miloš se ale bohužel nedožil ani třicítky. Zemřel ve věku 27 let. A pokračovatelkou rodu se stala Jiřina, která pojala za manžela akademického sochaře Jana Kodeta. Vnučka Wendelina Budila, Jiřina Štajmarová, se herectví věnovala už od dětství a po konzervatoři se stala elévkou činohry Národního divadla. Později byla sustentantkou neboli herečkou bez vyššího vzdělání a v letech 1942 až 1952 působila jako členka činohry. Jiřina Štajmarová přivedla na svět tři děti. Do manželství s Janem Kodetem se jí narodil syn Jiří Kodet. Jiřina si později vzala o 5 let mladšího automobilového závodníka Jaroslava Juhana,
jemuž porodila dceru Evelínu Štajmarovou a Julii Juhanovou. Její druhý manžel však v roce 1952 emigroval. A právě kvůli jeho emigraci byla z divadla propuštěna a byl jí zabaven majetek. Tehdejší režim jí však dovolil alespoň angažmá v hudebním divadle v Karlíně, kde setrvala až do roku 1979, kdy odešla do důchodu. 3 roky před odchodem do důchodu byla oceněna titulem Zasloužilá umělkyně. Ani v pokročilém věku ale svoji profesi úplně neopustila a věnovala se výuce herectví na Lidové škole umění. Jiřinu Štajmarovou si diváci mohou pamatovat například z filmu Dobrý voják Švejk nebo Poslušně hlásím, kde si v obou případech zahrála dámu v Nevěstinci. Objevila se také v Hříšných lidech města Pražského, to bylo v roce 1968, anebo v seriálu Tři chlapy v chalupě v roce 1963 a v mnoha dalších filmových a televizních počinech. Události, s nimiž se musela potýkat po emigraci svého druhého manžela, se dotkly také jejich dětí. Prvorozený syn Jiří Kodet, který se narodil 6. prosince 1937, neměl lehké dětství. Maminka i tatínek si našli nové partnery a tak už od svých 8 let pendloval mezi 2 rodinami. A navíc po boku svých nevlastních sourozenců strádal nedostatkem pozornosti od rodičů. Kodet musel kvůli emigraci nevlastního otce Juhana odejít z gymnázia a vyučil se žokejem. Přesto nepřestal následovat rodinnou tradici a chtěl se věnovat herectví. 2x se hlásil na DAMU, na Divadelní akademii múzických umění, ale neúspěšně. A byl přijat až na 3. pokus. Divadelní fakultu ale nedokončil. Studium mu zhatil neúspěch při zkoušce z ruštiny. Kodetová herecká kariéra se tak začala v divadlech v Pardubicích a Ostravě a až v roce 1965 začal působit v pražském činoherním klubu, který se mu stal druhým domovem. A to doslova. Chvíli tam totiž i bydlel. V angažmá vydržel 24 let. Ačkoliv mohl nastoupit do Národního divadla, odmítal to, a to kvůli matčině nucenému odchodu. Sametová revoluce však změnila jeho názor a v roce 1991 se stal členem činohry Zlaté kapličky. Nejvýraznější rolí Jiřího Kodeta byla ta ve filmu Pelíšky, za níž dokonce získal českého lva a kde stvárnil v podstatě sám sebe. Narodil se Kristus Pán. Přeju vám příjemné Vánoce. Mám taky. Já jsem bolestná! Já! Nám narodil se. Já jsem přesvědčen, že kdyby mi chrstli vařící olej do ksichtu, tak se ona bude co? Sabotéři, dávám bolševikovi rok. Řekl jsem 5 a myslel jsem 10. Víte vy vůbec, jak se to pije? Tohle je můj dům, můj byt, já si tady můžu žvát, jak chci. Ty jsi ho dostal za šaškování na buzerplatce, zatímco já jsem ho dostal za léta strávená ve fašistických kriminálech. Není voják jako voják! Slychali nacisti! To je typický alibismus, odporný alibismus. Řekla jsi Noky? Pojď mi to povědět sám, ty koněve! Zloděj a vrazi z 48. nám chtějí dělat demokracii. Proletáři všech zemí, byli jste si prdel! Hledáš někoho, soudruhu? Cože? Jiří Kodet byl pověstný svou náladovostí, netrpělivostí a pocitem, že žena se má v domácnosti starat o zázemí a tak trochu hrát druhé housle. Kodet byl svým nadřazeným přístupem k okolí považován za snoba a dokonce ho to těšilo. Prý se dokonce cítil být aristokratem, ačkoliv nikdo z jeho předků neměl modrou krev. Na druhou stranu chodil vždy dokonale upravený a jeho vystupování takřka nemělo chybu.
Jako rozmarný aristokrat také přistupoval ke svým honorářům, které dokázal mnohdy rozházet za jediný den. Potom si musel půjčovat anebo si různě přivydělávat. Vždy však ctil své zásady a co měl na srdci, to měl také na jazyku. A jak už vlastnosti Jiřího Kodeta napovídají, manželství s ním nebyla žádná procházka růžovým sadem. Právě proto ztroskotalo jeho první manželství s Renatou Cihelkovou, která mu povila dceru Karolínu. A se svou druhou manželkou Soňou Murgašovou, s níž měl dceru Barboru a syna Jana, se seznámil v činoherním klubu a jejich manželství vydrželo až do Kodetovy smrti v roce 2005. Jeho první zdravotní potíže přišly v roce 1994, kdy přímo na jevišti Národního divadla při premiéře dostal slabou mozkovou mrtvici. Představení sice dohrál, uzdravil se, ale trápili ho pak problémy s pamětí. Následovala druhá a třetí mrtvice a poté zlomenina krčku. Zaleval kytky a na schodech se mu připletl pod nohy kocour. Zřítil se ze schodů, v ruce držel konvičku s vodou a upadl tak nešťastně, že došlo k té zlomenině nohy v krčku. To vše se odehrálo 2 roky před jeho smrtí. To řekla deníku Aha jeho žena Soňa. Kodec se po úrazu velice trápil. Dostal endoprotézu, kterou tělo nepřijalo. 2x mu vypadla, podstoupil reoperaci, špatně se mu chodilo a trpěl bolestmi. Zkrátka to přestával zvládat. Přidávaly se další zdravotní komplikace jako zápal plic a život ho přestal bavit. Už neměl pro co žít. Nemohl hrát, nemohl pracovat na zahradě, nemohl nic. Zkrátka už nebyl takový frajer jako dřív. Popsala Soňa Kodetová příčiny Hercova úmrtí. Nutno zmínit, že maminka Jiřího Kodeta přežila svého syna o 2 roky. Jiří Kodet však i přes svůj předčasný odchod vychoval následovníky jejich herecké dynastie. Dcera Barbora se vydala také v otcových stopách, stala se herečkou a se svým manželem, houslistou Pavlem Šporclem, se nyní věnuje i hudbě. Odstartovala pěveckou kariéru. Nalaď svoje modré skřipky, je čas jara, snů a chřipky, zahraj něco pro potěšení. Skřipky jsou víc než loutna, hvězdný prach v nich skrytě doutná, je v nich klid i zemětřesení. Hraj dál, přestože ti šmitec překáží. Hraj dál, hraj s neúmornou kuráží. Hraním vykloň zemskou osu, o tu kosu vysuš rosu, nehraj tak, jak na půl úvazku. Mysli na to, že se narodilo růžolící jaro, že je třeba myslet na lásku. Hraj dál, přestože ti švitec překáží. Hraj dál, hraj s neúmornou kuráží. Vlastní skřipky ještě chvilku, dostaň se jim na kobylku, zválej na ní potom dál a dál. Pořád hraj a nebuď líný, ať je z tebe Paganini, ať je z tebe brzo houslí král. Hraj dál, přestože ti šmitec překáží. Hraj dál, hraj s neúmornou kuráží. Modré skřipky, je čas jara, snů a chřipky, poleč pí tak jako parmazán. Nemluv, hraj a mysli na to, že je mlčet ryzí zlato, dialog byl právě navázán. Hraj dál, přestože ti švitec překáží. Hraj dál, hraj s neúmornou kuráží. Hraj dál, hraj dál.
A hudebníkem je i její bratr Jan. Nelze opomenout také nevlastní sestru Jiřího Kodeta, herečku Evelínu Štajmarovou. Jejímž prvním manželem byl herec Ladislav Frej. První dcera se jí ale narodila až ve druhém manželství s textařem Zdeňkem Rytířem. Vendula Rytířová je tanečnice, která se věnuje také pedagogické činnosti a vychovává mladé herce. Evelína měla po svém boku i herce Bolka Polívku, jemuž v roce 1979 porodila dceru Anu. Evelína sice vystřídala několik různých povolání, ale herecké geny zvítězily. Začínala v Severomoravském divadle v Šumperku, její kroky potom vedly do Východočeského divadla v Pardubicích, poté přesídlila do Státního divadla v Ostravě a nakonec se stala členkou Pražského činoherního klubu, kde se setkávala s Jiřím Kodetem. Evelína Štajmarová byla vyhledávaná filmová a televizní herečka. Diváci si ji pamatují třeba jako komornou v pohádce Jak se budí princezny. Hrála také ve filmu Tajemství hradu v Karpatech anebo Dobří holuby se vracejí a mnoha dalších. Cizí jí nebylo ani účinkování v seriálech. Zahrála si například v Pojišťovně štěstí anebo v Cestách domů. Evelína je stále herecky aktivní a není ani výjimkou, že se před kamerou setkává se svou dcerou Anou Polívkovou, s jejímž otcem má už jenom přátelský vztah. Anna má za sebou nespočet skvělých rolí a rozhodně stojí za zmínku oblíbená komedie Účastnice zájezdu z roku 2006 nebo film Po čem muži touží z roku 2018 a nebo Poslední aristokratka z roku 2019.